se jmenuji Adela Polcová, jsem z Dobříše, je mi 19 let. Já dělám střední odborné učiliště cukrářku. Cukrářka bych nechtěla být, protože už mě to cukroví a to sladký leze na nervy. Já dělám to závodní mix zubu. Tak to tam třeba děláme na obě strany. Adélka pamatuje na zásady hlasové hygieny a nezapomene se před každým vystoupením rozcvičit. Jsem jediná, kdo je takhle nadaný z rodiny. A teď své nadání ukáže po